Jak vyndat kontaktní čočky. Pro vyndání kontaktních čoček si připravte vše potřebné. To znamená pouzdro, roztok na kontaktní čočky, pokud je potřeba, tak brýle a zrcadlo. Pečlivě si umýte ruce a osušte ručníkem, který nezanechává na rukách žádné chloupky. Ženy si nejprve vyjmou čočky a teprve až pak se odličují. Pokud máte v očích nasazené jednodenní čočky, čočku vyjměte a vyhoďte. Pokud používáte kontaktní čočky 14denní nebo měsíční, připravte si nyní pouzdro a roztok. Pouzdro prostříkněte roztokem a naplňte. Roztok měňte při ukládání každý den. Přidržte ukazováčkem nebo prostředníčkem horní víčko, s bílými prsty to spodní. Pokud vám nevadí sáhnout si do oka, dívejte se před sebe a ukazováčkem a palcem jemně, opravdu jemně, čočku jakoby štípněte. V oku to vypadá tak, že se jí dotknete po krajích a pohybem prstů k sobě vznikne vzduchová bublina, čočka se odchlípne a vy ji bez problému vyndáte. Čočku vložte do připraveného pouzdra s čerstvým a čistým roztokem. Dodržujte ukládání kontaktních čoček. Pravé oko, pravá čočka, levé oko, levá čočka. To samé opakujte i s druhým okem. Pouzdro pořádně uzavřete a uschovávejte na suchém místě.